Ahoj, děti, podíváme se na stranu 17. Rovina, prostor. Co je to rovina? Co je to prostor? To jsou pro mě úplně nové pojmy. Potřebuju video. Tak, tady, Teresko, co, co mi řekneš o rovině? Rovina. Co to je? Rovina. Rovinu si můžeme představit jako neomezenou rovnou plochu objekty v rovině můžeme popsat pomocí dvou rozměrů 2D. No takže bych z tohohle byl moc chytrý, tak to teda nejsem. Tak dál, Teresko, uvidíme. Jo, aha, tohle vypadá jako ta neomezená rovná plocha. Já si ji ještě mohu představit až tam někde ještě dozadu. Jo, takže už si dovedu představit neomezeně rovnou plochu. Co s ní? Aha, takhle ji zvednu. Takže tohle mám tu rovnou plochu. A mezi rovinné útvary patří například čtverec, kruh, obdelník. Takže na té rovné ploše najdu čtverec, kruh, obdelník. No tak jo, bude to. Tak nejdřív ten čtverec. Čtverec. No i z druhé strany té rovné plochy, ano. Kruh rovná plocha, ano. Mhm, tak tady a obdelník taky takhle. My tam narýsuješ, vyplníš a ukážeš mi tu rovnou plochu i z druhé strany, že je tam. No ale proč s tím pořád točíš, teď já vím, že to tam je. Objekty v rovině můžeme popsat pomocí dvou rozměrů. 2D. Jakých dvou rozměrů? Ukaž mi je. Jeden rozměr, aha, druhý rozměr, výška, šířka. A třetí tam není. Jeden rozměr, druhý rozměr, a je to na té rovné ploše, takže třetí není. Jeden rozměr, druhý rozměr, výborně. Tak, je a ještě tady něco bude. Zjednodušená pomůcka, to by se mohlo hodit. Všechny rovinné útvary můžeme vystřihnout z papíru. Mm -hmm. To by se mohlo hodit, tahle pomůcka. Tak fajn. O rovině mám nějakou představu, vím, že si můžeme představit jako neomezenou rovnou plochu a objekty, které se tam nacházejí, tak můžu po pomocí dvou rozměrů nějakým způsobem popsat. Hm? Tak jestli to takhle půjde i prostorem, tak budu rád. Takže prostor. Na popis prostorových objektů nám dva rozměry nestačí. Potřebujeme znát tři rozměry. 3D. Kde ho seberu, ten třetí rozměr? Jak to uděláš? Aha, jeden rozměr Druhý rozměr, třetí rozměr. V každém rozměru mohu s tím prostorovým objektem hýbat. Aha! A cože dál? Mezi prostorové objekty patří například Krychle, Kvádr, Koule. Takže si asi ukážeme, že má Krychle tři rozměry. Bude tam ta Krychle? Bude. Tak, jeden rozměr, výborně, kvádr. Tak tady si to zastavím. Jeden rozměr kvádru, druhý rozměr kvádru a takhle dozadu třetí rozměr kvádru. I koule. No kdyby to mělo jenom dva rozměry, tak by to byl kruh. Zjednodušená pomůcka. Všechny prostorové objekty můžeme vymodelovat. Jo, aha, takže už vidím ten rozdíl. Na rozdíl od roviny má prostor o jeden rozměr víc. Rovina má dva, takhle. A tady dozadu je ten třetí. Takže když má ten třetí rozměr, je to prostorový objekt. A ten prostor můžu vymodelovat bezvadný. Takže rovina. Dva rozměry, prostor, tři rozměry, zjednodušené pomůcky, útvar v rovině mohu vystřihnout, útvar v prostoru mohu vymodelovat. Hm? Mám docela dobře jasno v tom, jaký je rozdíl mezi rovinou a prostorem a jak poznám rovinný nebo prostorový útvar. I vy? Já si myslím, že ano.